Dobrý den, vítejte u dalšího videa, kde si ukážeme a řekneme pravidla používání mycího stroje. Na začátku si řekneme, co důležitého byste měli vědět o těchto strojích. Je důležité dodržovat pravidla BOZP a požární ochrany. U bateriové verze je důležité, že při nepoužívání se baterie stejně vybíjí. U kabelové verze se při poškození stroj nepoužívá. Co se týče nabíjení, jsou dva typy provedení. S vestavenou nabíječkou a s externí nabíječkou. Zapojení je u obou stejné. Dodržujte uvedený postup. Nejdříve zapojíme baterie na nabíječku a až poté zapojíme do sítě. Co se týče složení stroje, stroj vám přijde z větší části kompletní. Jediné, co musíte před použitím udělat, je: v první řadě nasadíme kartáč nasunutím na unašeč a po otočením záretujeme. Jako další nasadíme lištu. Povolíme dva upevňovací šrouby, nasuneme lištu do držáku a utáhneme. Dále nasadíme hadici do sběrné nádrže. Vodu naléváme pouze otvorem k tomu určeném. Vždy použijeme čistou vodu s mycím prostředkem a čistý kbelík. Pokud pod strojem vzniká kaluž a turbína vydává kvílivý zvuk, je plná nádrž na špinavou vodu a je potřeba je vypustit. V tuto chvíli máme stroj připravený na práci. Teď si řekneme pár tipů, které se vám budou hodit během používání stroje. Abyste předešli ucpání sacího potrubí, je dobré odstranit manuálně pevné nečistoty zametením. Dávejte si pozor, aby čerpadlo neběželo na prázdno. Počítejte s tím, že stroj není vysavač. Stroj nesmí na sucho vysávat prach a pevné nečistoty. Pokud budete přejíždět překážku vyšší než přechodová lišta, je nutné mít zvednutou sací lištu. Jakmile skončíme s úklidem, stroj musíme vymýt, vypustit špinavou vodu a stroj musí být otevřený, aby vyschl. Při vypouštění špinavé vody je zapotřebí nejprve odstranit zátku a vypouštěcí hadici pustit co nejníže, aby voda odtékala samospádem. Po odtoku nasadíme zátku a připevníme zpět ke stroji. Vodu vyléváme raději hned do výlevky či jiného odtokového kanálku. Při vypuštění do kbelíku je možné, že voda přeteče. V takovém případě můžeme zareagovat okamžitým zvednutím hadice do co nejvyšší polohy. Po vypuštění špinavé vody vyčistíme nádrž a filtr. Nádrž čistíme i hned po ukončení prací. Hrozí zatvrdnutí vysátého stavebního prachu, který by mohl stroj poničit. Na závěr si řekneme, jak se starat o mycí stroj, aby vám co nejdéle sloužil. Pro správnou sací funkci stroje je nutné stírací gumy vyměnit, jakmile je kontaktní hrana opotřebená. Dokonalá hrana je důležitá pro perfektní sušení. Při výměně stíracích gum je nutné stírací lištu odmontovat od stroje. Úchyt stírací lišty umístěte nahoru, vytáhněte z lišty sací hadici. V tuto chvíli je možné sundat stírací lištu ze stroje a umístit ji na pracovní stůl. Nyní odšroubujete kulové šrouby či jiné uchycení daného stroje a vytáhněte držáky stíracích gum. Nyní postupujte obráceně a namontujte nové stírací gumy. Nasaďte lištu zpět na stroj a nastavte ji pomocí příslušných šroubků nebo koleček na konstrukci stírací lišty. Správný náklon lišty je 45 až 60 stupňů podle typu stroje. Vytrvejte, správné nastavení se nemusí vydařit na první pokus. Kartáče a unašeče jsou spotřební materiál a v případě opotřebení je potřeba jejich výměna. Výměnu kartáčů provedeme tak, že otočíme kartáčem jedním nebo druhým směrem, dokud nevypadne. Při nasazování nového kartáče jej umístěte pod příslušný konektor unašeče. Hodné je po půl roce použít prostředek pro odvápňování. I v čisté nádržce jsou jemné částečky, které postupně ucpávají trysky. Pokud budete dodržovat tento plán údržby, stroj vás nikdy nesklame. Doufám, že video pro vás bylo užitečné. Odkaz na naše stránky naleznete v popisku pod videem, kde si tyto krásné šikovné mycí stroje můžete zakoupit. Budeme moc rádi, když budete odebírat náš kanál. Tak zase příště u dalšího videa. Ahoj!